Zdarec všichni, tady je Nejva, hrajeme Call of Duty Ghosts a předtím, než kliknu na tlačítko Resume Game, čímž probudím Odina a rozpoutám peklo na zemi, tak bych vám rád řekl pár slov tady z té série, kterou teďka budeme spolu vytvářet a hrát. Budeme hrát single playerovou verzi, neboli kampaň, rád bych se zaměřil na ten příběh, protože si myslím, že poslední Call of Duty hry mají ten příběh velmi pěkně zpracovaný, takže bych ho rád zachytil tady v tom let's play. Budeme hrát na obtížnost regular a pokud by vás zajímalo, jak vypadá intro téhle z té hry, protože já jsem to intro předtočil a dal jsem ho vlastně do dílu 0 tady tohle z toho let's playe, protože mám trošku problémy s nahráváním těch videosekvencí, které tady jsou, tak si klikněte na odkaz, který máte vlevo nahoře a on vás tam hodí. Pokud vás to intro nezajímá, ono tam vlastně o nic moc nejde, tak vám jenom řeknu, že jsme si tady užívali piknik se svým otcem a se svým bratrem a v tuhle chvíli se vydáváme domů. A ta cesta nebude tak úplně ideální, jak by se mohlo zdát, takže pustíme se do toho. Opravdu nevím, proč mám ty problémy s tím nahráváním těch videosekvencí, ale je to takový hrozně trhaný a je to úplně strašně k ničemu. Takže doufám, že to nebude působit nějaký problém. Tady je náš brácha. Byli jsme si užít rodinné pohody. Oh, která se pomalinku mění. Tamhle to bouchá, vidíte to? Tak, teď už můžeme i běhat, takže budeme běhat. Běhat, povídám. Uvaga, uvaga. Odin, je to Odin, samozřejmě. Severští bohové se zlobí a přináší na zemi Ragnarök. Oh, uvaga, uvaga. Tahle hra má spoustu způsobů, jak vás může zabít už tady na tyhle silnici. Tím prvním způsobem samozřejmě je, že můžete zůstat stát uprostřed a nechat si srazit autem. Druhou variantou, jak zemřít, je prostě zůstat někde vzadu. Čímž vlastně vás asi zabije něco z hůry, protože vám to napíše, že you have been left behind a jste mrtví. Další způsob, jak můžete zemřít teďka na začátku, je tady zůstat stát a prostě vás zase zabije něco, co padá vrchu. Ale my se zabít nenecháme. Tak. No to uvidíš. Co je to Odin? Práce. Hej, hej, hej. Dobrý, žijem. Ty to se nás zřítila nějaký strop. Tak. O, střih. Odin Control, the orbital weapons got a successful test fire ping. Roger, Mosley. Tracking weapon, dry fire signal. Tak, tamhle to je Odin, jak to vidíte. Jsme ve vesmíru a talentsta scéna, nebo talentsta ten kousek je boží prostě. Fakt se mi to hrozně líbí, já jsem ještě nehrál nic, co by mě prostě takhle pustilo do vesmíru a kolem prostě spousta krásných věcí. I když to nehrajeme na Full HD, bohužel. Tak mně se to prostě obrovsky líbí tady tohle část té hry. Bohužel taková kratička, ale užijeme si to i tak. Tak neříkal jsem to na začátku, ale chtěl bych díly dělat kratší, než se běžně dělají. Myslím si, že 15 minut je max, abychom prostě udrželi nějakým způsobem pozornost, takže bude víc dílů, budou kratší, ale bude to, myslím si, zábavnější. Tohle to je strašně děsivý, tyjo. Myslíte, že tam jsou opravdu lidi, jako vypadá to, že jsou vevnitř nějací kosmonauti, že spí, nebo něco v tom smyslu. Tak du, neboj, no to trvá trošinku díl. Tak, drámo. No jo, máš to spočítaný, chlapče. Tak, padáme odsaď. Tady se něco dramatizuje.
někdo se nás snaží něco asi zabít, unést a podobně. Hej, můžu tady shiftem? Můžu. Rychleji pachtit. Hej. Sakra. Jsem možná trošinku narušil pláž naší lodi. No jo, to není simulace. Tady nám to trošinku rozežere země kouly. Je to velmi důležitá část hry, tady ten začátek. Šup. Jsi mrtvej? Jsi taky mrtvej. Všichni jsou mrtví. Výborně, tak to máme rádi. Všichni, kdo mají jinou barvu než my, jsou mrtví. Uniformy samozřejmě. Sakra, tyjo. Teď tady budu popotahovaný za šíření rasismu, ale tak jsem to nemyslel. Baťužek. Tak, vem si pušku a jdeme na to. Airloadnem? Můžeme přebíjet? Můžeme přebíjet. Zajímalo by mě, jestli opravdu kosmonauti mají u sebe takhle samopaly. Vystřelí vůbec normální zbraně ve vesmíru. No jo, tam už to smaží, tyjo, to je někde nějaká kousek od Jižní Ameriky, jakoby jich Severní Ameriky, nebo jak to říct, sakra, padám, už tu nejsem, já jsem se pochal. Klídek, tak, já vím, že se potřebujeme. Ohohoho, to jsem ani nemusel, no jo. Ow. To je prostě naprv tohle toto. No, jestli jsme tady, ale jak dlouho? To máš za to. No, někdo chce tady pomocí Odina prostě splundrovat půlku Spojených států, což se nám samozřejmě nelíbí, protože máme všichni na zádech tady tu krásnou vlajku se zvězdami a pruhy, takže musíme hrát její hru. A teď musíme zřejmě udělat něco tady s tím satelitem, nějak ho odklonit nebo eliminovat tu škodu, kterou napáchá. Takže šup, pojďám. Jo, a tak, jasně. Tak, tato součástka se jmenuje nádrž se spoustou hadiček, kterou musíme prostě rozstřílet. A tady nejsem úplně odvázaný z toho, že to střílíme, ale je to hnedka u nás, protože to nemohlo skončit jinak, než nás to zabije. Co? Ještě, aha. Jo. Mosley to má za sebou. Tak trošku naší vinou. Tak jo. A tímto část této figury ve hře končí, si myslím. To je blbá snad. Ale budou horší. Tak a jsme zpátky u našich dvojčáků. I když oni asi nejsou dvojčata, ale to nevadí. No tak běž, tak se prostě řídí země rozkázet, stojíš a koukáš. Tak, naučíme se skákat. Troška parkouru. Hej, ale tohle je prostě, nevím, jestli to ještě říká to slovo, ale je to epický, je to hrozně epický. Já utíkám, to něco nezavalí. Oho, co teď? A skáču dobře. Tak to bylo drsný. A nestačilo, jo? Mám utíkat ještě dál pořád, no to mám fakt radost. No tak, rozbíj to, dělej.
Dobrý, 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 zvládáš, zvládáš. Jo, já se snažím utíkat. Snažím se utíkat. Už moc nemůžem, tak mezi námi, jo? Cčko? Ne, mám zůstat jen tak. Aha, dobře, dobře. To bylo předskriptované. Já jsem tady, slyším, ale nemůžu mluvit. A ah, táta, výborně. To je takový trošku dutej dubbing. Tady s tím pánem se ještě budeme potkávat. Tak hlavně, že budeme v pořádku. Táta nás ujistí, že budeme v pořádku, takže mu budeme věřit. Není důvod, proč mu nevěřit. A tady se trošku pokoukáme po té zkáze, která tomu vládne všemu. Je to zlá situace, je to zlá situace, myslím si, že tahle hra má dílově na čem stavět a moc se na to těším. Tak, teď určitě bude nějaká animace, nějaký loadování. Jo, jo, možná to bude trhat, tak za to se omlouvám, ale prostě nevím, ty videa se nahrávají hrozně blbě. Samotná akce je v pořádku, ale videa prostě budou, tak vydržte. Federation united all of South America under one banner and devoured everything in its path as it moved relentlessly to the north. After turning Odin against us, the Federation stood on the doorstep of America, poised for the kill. They thought we were weak, crippled, prey waiting to be taken. We fought hard. We fought well. We fought them to a bloody stalemate. Tak hlavně tady ten kráter je nějaký náročný na výpočet, takže... Just beyond the craters of No Man's Land, we find ourselves in a defensive war against a more powerful enemy. Viking 6, you there? Ash, Logan. Copy. Yeah, we're here. Go ahead. Reports are coming in. Dallas got overrun last night. Command wants another sweep of the wall ASAP. Shit. Any survivors? Negative. Sorry I didn't wake you. Thought you could use a sleep. Quiet boy. Listen. Hey, Riley's got something. Grab your gear, let's move. Team 2, are you near our position? Negative, we're outside. Your boy's got some? Riley does. We're checking it now. Raj, we'll secure the exit. 2-1 out. OK, takže posunuli jsme se skokem o 10 let, z naší bratrů se stali už ostřílení válečníci, jak je vidět. Máme tady pejska, to si myslím, že bude docela zajímavý prvek. Díval jsem se, že se objevuje i v multiplayeru a je to poměrně efektivní zbraň. Pak ho dokonce budeme moc nějakým způsobem ovládat. Každopádně, jak se to dělá, to si ukážeme až některým z příštích dílů. Náš čas se naplnil, takže díky moc za pozornost. Já věřím, že tenhle ten let's play bude fajn, fajn, fajn. Call of Duty nemůže být špatné. Pokud se vám to líbilo, tak mi dejte palec nahoru. Pokud se vám to nelíbilo, palec dolů. Budu samozřejmě rád za každý koment nebo odběr. A ať už uděláte cokoliv, tak se hlavně mějte dobře. Hrajte a uvidíme se u nějakého příštího videa. Zatím, čau.